No, tak opět prostě jsou ty zápasy, dá se říct, jak přes kopírák. I když jsme zase změnili teď do tohoto utkání trošku systém a hodně jsme změnili sestavu, tak ten začátek zase jako v každém zápase jakž takž trošku vypadal. Myslím si, že ty hráči to plnili, ale zase po nějakých chybách a zbytečných faulech to mužstvo jde do takové jakoby deprese a hlavně, když dostaneme gól, tak to mužstvo si přestane věřit. A když jsme tam měli nějaké přečíslení 2-1, 3-1 jsme tam měli i přečíslení v tom zápase, tak ta koncovka je hodně žalostná. To všechno to přináší to, že ty kluci prostě už si nevěří a ještě k tomu ubývají i fyzické síly těma porážkama a tím nezdarem, že nedáme ty góly, tak jako i psychická síla, ono se to potom akumuluje a dopadlo to, jak to zase dopadlo, ale já jenom chci říct, že prostě teď nesmíme začít nějakým způsobem zmatkovat, i když situace už je kritická, ale pořád je ve hře ještě 8 zápasů v té základní části a dá se pořád ještě se s tím něco dá dělat. Já jsem to v tom hodnocení řekl, že prostě tam přišly zbytečné fauly a že to ten zápas doslova ovlivnilo, že jo. Jak dopadlo to zbytečné zranění na vaší straně? Ten hráč má šití asi 301 na obočí. A kdo to byl? A to byl Aleš Staněk. Tak my jsme viděli, že Chrudim bude bojovat ještě o nějakou možnost, aby se dostala do play-off a počítali jsme s tím, že to bude těžké utkání, tak jsme k tomu přistoupili. Hráči hráli zodpovědně, no a myslím si, že mimo některých pasáží, že jsme byli nejlepším mužstvem. Co nám může Chrudim závidět, je znojemského diváka, nám chodí hodně lidí na divák, na hokej a už se těšíme na playoff. Tak samozřejmě já už jsem to věděl nějaký čas, že se to tak asi stane, protože ty finanční problémy tam byly veliký, no je bohužel, je to další místo, kde se hrál hokej, je z mapy pryč. Myslíte, že to je vina krize? Já bych neřekl krize, já si myslím, že je to možná vina trošku vedení tady toho.